Slavný sudí Zbyněk Proske foukl do píchelky a zahájil dnešní duel 30. kola. Souboj o míč. Na obrané polovině Olomouce, bylo to saulem, provinil se Roman Potočný. 33, takže před 13 roky odešel z mateřského klubu do Prahy, kde 6 sezon strávil v týmu pražské Sparty od zimní přestávky 2009 a působí v Teplicích, takže říká riskantní rozhrávka Tomáše Grigara, znovu u míče Ordoš. To je klíčový muž ve středu hrací plochy týmu Olomoucké Sigmy teď. Další centrovaný balón navrátil, nedostal se ke střele. Ševčík, Jakub Petr, Olomouc už je v pokutovém území, možnost Tomáš Chorý. Jenže nespracoval optimálně míč. Bez jednoho centimetru, dvoumetrový Habán v olomouckém útoku s číslem 15. To už vypadalo poměrně nadějně pro domácí celek. Michal Ordoš. Pokračuje olomoucká snaha. Jakub Petr stihne ten míč. Ještě vracel pod sebe, jak se říká. V náběhu tam byl Petr Ševčík, ale k zakončení se nedostal. A stejný stav je na Jablonecké střelnici. Radakovič posouvá míč dopředu. V teplické obraně ovšem byl pozičně velice dobře postaven u nového praporku. To Šimon Falta. Hordoš v náběhu. Jakub Petr. A to je závod před koncem. Hordoš. Přenesení hry na osu hřiště. Kde se zbíhal Jan Navrátil, který se ještě pokoušel sklepnout míč pro Nivaldo. No, zatím se nehraje v rukavičkách. Ordoš. Michal Ordoš ještě udržel míč pro svůj tým. Štěrba. Co teď předvedou domácí borci a zálohy? Nahrávka Jakuba Plška. Šimon Falta po levé straně. Podaří se mu obejít, ano. Petra Kodeše. Ještě možnost, to je Sigmy Ordoš. Udělal nejzkušenější hráč olomoucké Sigmy Michal Ordoš. Ve 38. minutě Sigma vede už před rankovým rozdílem. Teď ovšem pochvalu zaslouží především Šimon Falta. No a hranice malého vápna. Michal Ordoš nezaváhal, střelu na ke vzdálenější tyči. Zvyšuje na 3-0. Hodně lacině tam. Špatný dojem z první půle. Ale Olomouc hraje dnes velice dobře. Jan Navrátil nakopl své rychlé nohy. Stále Navrátil. Ještě předávka míče, přehnaně Hnát. Teď už hraje především pro své věrné fanoušky. Ordoš. Ševčík. Proti němu vystoupila dvojice teplických hráčů a bude to žlutá karta pro Zurava Cikeridzeho. Ordoš, úspěšný při odebrání balónu ve středu hrací plochy proti Martinu Filovi. Sigma do boje, teď skanduje olomoucký Sigma out. Plšek posouvá míč do středu na osu hřiště, kde byl Ordoš. V dobrém náběhu Falta, jenže
nestihl míč. Olomouce 14 remíz, 12krát byly úspěšně Teplice. Skóre o gól pro Teplice 44-45. Šance Olomouce. Výskok Martina Hály. Krkolomné zakončení, které bylo navíc blokováno. Dopředu sprintuje Mahmutovič. 83, Olomouc ještě jde do útoku. Ordoš. Ordošův pokus ze 20. metru levou nohou končí v rukavicích Tomáše Grigara. Ordoš. Dá to na centr do 16. Podání Jakuba Petra, také se tak stalo, ale tam nikdo. Ordoš. Stále Ordoš. Petr zpátky na Ordoše a to Ordoš nezvládl. Chtěl svou přihrávku najít faltu, ale míč do 16. A dobře zapracovali domácí. Ale Sigma hraje hodně aktivně. Ordoš. Vátal, ale míč ho připravil Petr. Ordoš. A opět po klidu domácí. Hofmann na Heču. Odvázování pro domácí. Ale odflákli to doslova. Míč přihráli Olomouci a tam může zamířit kupředu. Ševčík. Ještě to stihne Ordo. Radakovič. Ordoš. Valta. A odkop od branky. Martinem Kunclem se loučí také domácí fanoušci. Dnes není ale na soupisce. Ordoš tam hlavičkoval. A uvidíme čtvrtý rohový kop pro Slovácko. Opět si Kone trefil jen Navrátila. A tam skončil bez kopačky olomoucký hráč. Hala, centr do 16. Ordoš, jenže ta střela mu z voleje nesedla. Měla důraz a v pohodě zakročilo Milan Heča. Do 30. Ordoš, tak teď už to bude pro Sigmu hodně složité. Šek. Ordoš. Sigma zůstává u míče, už letí míč do 16. Ještě se tam snažila zase vytáhli co nejdále na půli domácího celku. Ordoš. Ševčík po něm. Ordoš. Příbram snižuje na 1-3. Má teď příležitost pro Sigmu, tam se hlásil o ten míč navíhající Plšek, ale Paloček a teď ale nemá komu rozehrát. Ordoš. Navrátil. Do 16.
centr. A nepodařený centr. Petr, jenže pouze na kopačky Hofmana. Šmulikovský. Ordoš ale přišel o ten míč, stále ale hnáci Ordoš znova u míče. Tak to šestnáctky, takže nyní a tam se k němu nikdo nedostal z... Domácí Slovan tedy dává branku a hraje s Vastavem Zlína 2-2. Jihlava pak vede nad Ostravským Baníkem 2-0, Bohemians Praha 1905 nad Mladou Boleslaví 2-0. A teď to tady jen zahučelo. Ordoš. A Hutovič. Štěpán. A Štěpán trefuje. Ordoš. Došek zpátky na Ordoše. Sigma je aktivnější v těch posledních minutách, no zvyčuje, tak snad se na ten trávník podívá aspoň na posledních pár minut. One si tam vyskakoval, že netrefil ten míč tak, jak by si přál. Tam může jít do přečíslení Sigma. Není stáhla příležitosti, nic nebude pro domácí, teď naopak může kupředu Sigma. Hutovič, Ordoš. Ale Ordoš přišel o míč. Valenta. A vrátil. Opět Štěpán. Má tam prostor pro centr do 16. Také se tak děje, ale nejvíc tam je vyskočil. Přijde na hrací plochu. Rada fauloval Mahmutoviče. V 10 hraje už od 40. minuty. Kdy byl velmi přísně vyloučen Martin Šindelář. Ano, penalta to byla, ale na červenou. To se, myslím, Miroslav Zelinka upísknul. Štěrba. Štěpán. Ordožná. Ševčíka, ten nebyl faulován. A pálí velmi dobře, ale Milan Heča připraven a vyráží míč. Na Mahmutoviče. Ordoš, první kontakt s míčem, tak nakonec ne. Ordoš se do balonu netrefil, ale neměl to úplně jednoduché. Mahmutovič. Tohle je samozřejmě nebezpečné, na tohle se Jablonec bude muset připravit. Mahmutovič a výborná střela, kterou vytáhl Vlastimil Hrubý. Tak další možnost, nakonec Mahmutovič dostává míč na levou stranu, zkusí se prosadit individuálně, ale nakonec Rossi může vyvést, tím doležal. Takže samozřejmě pohlíželi bychom na to v tomto aspektu, tak předčasné rozhodnutí, že to nemohl Zdeňko Frťala vědět, že se nechá José Antonio Romera vyloučit. Šindelář. Navrátil. Má dostatek času i prostoru a tlačí před branku, tak tohle je jasná golová záležitost. Přesilovka využitá velmi rychle. Michal Ordoš dává na 2-1. Po výborné přihrávce od Navrátila. No a na Andrově stadionu je v tuto chvíli veselý.
A ještě jednou Ordoš dokázal být účinný ve výstupu. To bylo trochu naivní obranný zákrok. Hipš. Tísně nedokázal předat přesně, Hála se omlouval, spíš čekal, že bude pískán faul. Tady je volný prostor pro Vepřeka. A nadějná situace pro Sigmu končí v tuto chvíli hodně naivní Vepřekovou kličkou. Teď se musí zkušený obránce. Takže naprosto logická záležitost. Na pravou stranu obrany půjde Věčeslav Karavajev a pětičlenná záloha se rozprostře jako 4 sestupu. Takže klíčový souboj o záchranu se vede Příbram a Olomouc. Ordoš. Ordoš spasitel. V tuto chvíli ale ponechal ve výhodě Víta Beneše. Stejná generace jako Michal Hubník, který dnes před zápasem symbolicky proti dvěma, nebo v utkání dvou týmů, které pro ně znamenají hodně v kariéře, povisel kopačky tedy na hřebík kvůli zraněním, které už jsou působit nebezpečně. Ale oni také nepůsobí hlavně dojmem, že by se chtěli nějak zásadně přetrhnout ve snaze urvat za každou cenu vítězství v tomto utkání, ve kterém samozřejmě, jak už jsem říkal, o nic nejde, hrají s takovou, řekněme, lehce nebo napůl B-čkovou sestavu. Ordoš. Navrátil. Pokusil se hybše prohodit. Vídmeneš. Tak dlouho čekal na to, jak si vychutná svého protihráče, ale nechal se ukrást. Tohle je Mahmutovič, který dostane šanci. Nespracoval míč. Bylo to složité. Ale od Ordoše naprosto přesný balon. Z jedním přestávce přišel Jiří Pavlenka z ostravského Baníku. No a připojil se tedy ke svému kamarádovi z Ostravy Michalu Fridrichovi, který dnes také je v základní sestavě. Teď v izharském klubu, ovšem nebylo tomu tak před dvěma roky, kdy působil v rámci druhé ligy v Opavě. Jakce Sigmy po levé straně, dobré prostrčení a Tomáše Chorého, ale dle v olomouckém týmu a obránce, který tady přišel na začátku sezóny pouze na zkoušku, tenhle ten srbský stoper, ale nakonec přesvědčil olomoucký management o svých kvalitách. Původně měl nakročeno dokonce do italské ligy. Stejně jako v podstatě v celé jarní části spoléhá na stoperskou dvojici Simon Daly, Jiří Bílek. Jiří Bílek, ten aktuálně tady obléká kapitánskou pásku po Martinu Latkovi. Posady prohrála na Andrově stadionu s Příbrami 1-3. Už dostal prostor mezi třemi tyčemi Miloš Buchta. Takže návrat po dlouhé době do olomoucké branky Michala Reichla. Teď střela Michala Vepřeka. Znovu obešel několik slávistů. Centruje do pokutového území, tam je ovšem Jan Navrátil, nejmenší hráč na trávníku, 1,70 m, pouze měří Jan Navrátil. Co teď myslí Olomouc? Dobré zpracování. Co se týče Slávie, to je rozhodně oblíbený soupeř Hanáků. Teď Michal Ordoš postrčen zezadu, ano, tady je olomoucký kapitán. Michal Ordoš, pouze ostravský Baník, má na svém kontě méně střelených gólů, nežli právě olomoucká Sigma. Současně době 24 gólů. Uvidíme, jak to dopadne dnes. Akce Tomáše Chorého. Předávka míče s Davidem Houskou. Centr do pokutové území, kde si zbíhal Martin Hála. Jiří Pavlenka. No ale při těch velkých problémech v ostravském klubu bylo logickým řešením, že gólman jeho kvalit akceptoval nabídku s kvalitativně lepší pasy na ostatních stadionech, takže zatím průběžně slaví Teplice z Zlín 1-0 po gólu o vlastní brance Jakuba Jugase. Jedna branka padla také na Slovácku, kde hraje Mladá Boleslav, hosté vedou po brance Jánoše 1-0, no a
Vepřek. Jan Bořil. Po straní čáry. Zatím poměrně klidný je Dušan Uhrin, ale myslím, že v kabině bude mít co říci svým svěřencům. Kenia. Levan Kenia bere míč a rychle jde dopředu. Se toho i domácí publikum, ale rozhodčí pouští hru. Mihálik. Neudržel všem balón na své kopačce. A znovu mohou dopředu domácí hráči. Tam je otevřený prostor pro Martin Hála, rychle rozehrál a dopředu Simon Deli. I tentokrát na pozici posledního. To je nejcennější výsledek olomoucké Sigmy v letošní sezóně. Zmrhal Radakovič, ale znovu Olomouc mohla dopředu. 66 přišel tenhle ten bosenský útočník do České republiky. Několik sezon strávil v Jablonci, ale to nejúspěšnější období prožil v dresu Vysočiny Jihlava, kde tady odehrál 3 sezóny. No a Olomouc nutně potřebuje vyhrát. Stejně tak Slávia, pokud se pomýšlet ještě na účast pohárové Evropy, teď šance Olomouce a je to branka. Přece jen Jan Navrátil otevírá brankový účet, 59. Přek posouvá dopředu na Michala Ordoše. Ordoš, ten má rychlost, má i velkou stabilitu, nenechal se odstavit od míče. Další centr Šimona Falty je ovšem hodně nepřesný. Tomáš Souč, takže Levan Kenia, gruzinský záložník, nedohraje dnešní duel a nahradí ho Antonín Barák, další poměrně nová tvář ve slavistickém dresu. Také Antonín Barák přišel do týmu z Edenu. 15 byl definitivně dotažen jeho přestup do Slávie, kde podepsal smlouvu do června 2019. Antonín Barák, 21 let, člen národního týmu do 21 let. Vukadinovičovi Friedrich. Hála, Ordoš. Podaří se Olomouci ohrozit branku Slávie. Petr Ševčík byl. Takže, jak jsem říkal, autor 4 gólu a je nejlepším střelcem Sigmy. Takže, když jste nejlepší střelec a máte na svém kontě pouze 4 góly, tak je to jasný signál o tom, že Sigma opravdu letos v útoku je hodně neplodná. Tomáš Malec, také on přišel v průběhu letošní sezóny. Rodák z Hradce Králové. Sigma to zkouší po levé straně. Centr. Ale Jakub Petr byl příliš daleko. Ale hosté si musí dát velký pozor také na zadní vrátka. Michal Ordoš rozjíždí nový útok Olomouce. Martin Hála, jeho centr. V kontextu celého utkání lze konstatovat, že zatím ta remíza je zaslouženým vyjádřením sil. Ale počkejme si ještě na samotný závěr. Fotbal se hraje do poslední vteřiny a jsem přesvědčen o tom, že jak Olomouc, tak Slávy. Míč pro Olomouc, Martin Hála, Ordoš. Dlouhý nákop Michala Ordoše. Jenže pokud ve území byl Michal Friedrich, pokračuje ovšem olomoucká aktivita Hála. Ordoš, to je dobrá možnost toho domácích a obrovská šance, ve které byl Petr Ševčík a ještě uvidíme. Ostatně ne, že by to proti Baníku bylo jednoduché. Sami olomouští přiznali, že to skór vůči ostravským bylo dosti přísné. Autor jediné branky Kevin Lukasen teď v nefotbalové pozici. Folprecht utekl mu míč od kopačky.
Lukasen. Šikovně udržel míč pro Folprechta. Ten okamžitě hledá Bartla. Dlouhý míč k Lukasenovi. Šindelář s problémy ustrážil hrotového forwarda Slovanu. Pokorný teď bude chybět v defenzívě. Ale Chorý zlikvidovaný dvojicí liber. Co proti navrátil by to už ne, ale ještě Sýkora může odcentrovat. Pokorný čekal na balón. Brajte vrací až ke Koupkovi. Rychlý break Sigmy se konat nebude. Patička k Úchovi. Podobně to zkoušel také Bakoš. Petr může na... Falta, přišel míč, ale ještě je tu šance na reparát. Ordoš, falta, centr zablokoval, Coufal. Obtěžuje Petr. Ordoš si výborně dal tělo do souboje a našel krásnou ulici. Krásný zkus, ale také od Jana Sýkory. Výborný zákrok levého obránce Liberce. Kročujeme v tom normálním počtu 11 na 11. Lehce dezorientovaný Bartl, který byl trefen míčem, aniž by to čekal. Bylo dobré, Ševčík, po něm Hála, centr na zadní tyč, ale Olomoučtí se osvobozují. A tady je vidět, jak moc Liberec touží po třech bodech. Ve chvíli, kdy Sigma může jít do breaku, tak se tam nabízejí přečíst fotbalové pozici Kevin Lukasen, ale už je zpátky na nohou Ordoš. Ordoš roztahuje hru na levou stranu. Navrátil s touhle přidávkou moc nepočítal. Ševčík. Určitá okénka nebo velká okna. Sigma potřebuje nutně vyhrát. No, vyhrát. V tuhle chvíli alespoň bodova. A Navrátil by jí mohl trošku přiblížit tomu vytouženému cíli. Malec se teď bude hodit při těch nákopech, stejně jako Chorý.
Malec. Zahradníček pustil k Folprechtovi a Folprecht může vyvést break. Teď je to 2-2. Zápasem. Tohle je už sestava Baníku, která vám dole jede na liště. Brance František Chmiel, před ním Ondřej Soukup, Filip Kaša, Lukáš Vraštil, Luka Lučič. Záloha Monde, Klásik, Hrubý, Graneční a Daniel Holzer. Dnes ho nehledejte na kraji hřiště, ale ve středu hřiště. Zkušený nebo velice, velice talentovaný fotbalista, nicméně jeho slabší stránku je bránění. Tím pádem jeho nalejně ho zná, ale teď zase Olomouc. Jakub Petr. Dostal se k němu odražený balón, Petr hledá chorého, ten nedosáhl na balón. Ztráty, když si uvědomíte, že Baník v celé sezóně dal 19 gólů a Kukec s Nadhem se postarali o 6, k tomu už není v týmu ani Machovec, který dal také jednu branku, to je 7 gólů, které chybí. No a nutno říct, že nejlepší střelec je Daniel Holzer se dvěma brankami. Ano. Hala, ještě zabojoval chorý, Hala pálí! Jakákoliv štace, kde byl, asi jakým materiálem pracoval, byl vždy úspěšný ze zahraničí, s Petrohradem úspěchy obrovské. Pohár UEFA. Pohár UEFA, takže ta jeho práce, obzvláště s mladými hráči, je v nich silových daleko více úspěšný a prospěšný pro svůj tým formou udržení balónu nebo nějakou standardní situací. Jakub Pršek možná poprvé u balónu před chvílí za odehraných 23 minut. Dazevedo, muže, který také je členem 21, byl účasten kvalifikačním utkáním. Tady ještě ta patička a výzva pro Daniela Holzera, Robert Hrubý, to je fotbalista. Myslím, že takovouhle přihrávku by jakýkoliv Baníkovic nezvládl tak dobře jako chorý. Teď chorý, šel do breaku ještě, Michal Ordoš to zkusí na prázdnou branku a zrovna! Velký aplaus na Andrově stadionu pro Michala Ordoše, který potrestal výběh Františka Chmiela. Nádherný gól, ale ten první byl super. No nádhera. Už tady ta přihrávka skrytá od Petra velice dobře. No a teďka za tohleto Michal. Teď zahrál Kaša Hrudí až na Lásika. Ne, na Granečného. Ševčík zasekl, ale pak byl faulován. Objel ho tam více než přátelsky. Karol Mondek. Neřekl bych úplně nekoncentrovanost, ale zkrátka někdy ten balon neposlouchá, když... Ale standardka. Jan Navrátil na Petra Ševčíka. Našel, stejně jako Ševčík. Ordoše, ten to měl dlouhou nohu, ale může pokračovat. Michal Ordoš. Na Petra Ševčíka, Petr Ševčík, obrovské šanci! První ligový gol Petra Ševčíka a hodně úspěšné období tohoto 21-letého kluka. Před pár dny se dozvěděl, že bude otcem a teď je i střelcem v první lize. Hodně důležitá. Richard Lásik, Carlos de Azevedo, Michal Ordoš. Startuje Jakuba Petra, který si nabíhá za Soukupa. Jakub Plšek zkusí také. Plšek pálí vedle. Byl. No, utkání skutečně pro Sigmu existuje pouze vítězství. Remíza je prohra. Sbírat domácí zápasy, obzvláště s mužstvy položenými na mě tabulky je prostě málo. Radakovič, Petr, Ordoš, Jakub Plšek, Martin Hála, chtěl to ještě řešit přihrávkou. A dopředu má hodně volného prostoru Daniel Holzer. Ordoš prodloužil na Navrátila, ten má před sebou hodně volno. Navrátil! Tenhle centr přizvedl na poslední chvíli Kaša. Tušek. Ordoš. Ševčík. Tam nebyl prostor na to, aby prostrčil, ale ona Navrátila. Teď to zkusil tak nějak naslepo.
Já si pravdu, Hrubý vyloženě nahrával. Měl letět jinam. Ale souboj s Lásikem vykolíval přímý kop a žlutou kartu pro soupeře. Penalta to nebude, bylo to před. Kaša. De facto vlastně Petr Žalní vyměnili trenéry. Tady je Jakub Šešinka. Signě začíná Leoš Kalvoda, v Baníku Radomír Korytář. Palta. Navrátil. Navrátil, umotal Lučiče a odcentroval před branku, kde byl připravený Mešanin. Hala na Ordoše. Ševčík. Jakub Plšek. Michal Ordoš neprostrčil a že jich tehdy se šívaném dresu moc nebylo. Tahle přirávka není špatná a Jan Navrátil zvyšuje na 4-2. Večer neobvyklých střelců. Petr Ševčík první gól, Jan Navrátil druhý gól, Jakub Plšek také druhý gól v sezóně. Tohle nejsou kanoníři, ale hráči, kteří za to dokáží vzít. Ve chvíli, kdy Signě teče robot. Skvělá souhrací hráčů. Tady Ordoš, dirigent, jenomže Hála napravo nabíhající. Michal Ordoš. Tohle je zajímavě rozeběhnuté, ale zakončené. I s dobrým, no dobrým, pochybným zákrokem Františka Kmiela po té, co vypálil. Ale myslím, že to bude ozdoba celé druhé ligy. Určitě nepředbíhám, ta statistika skutečně takováhle je. Myslím, že třeba v Táborsku budou hodně zvědaví na to, co jim tam přijede. Teď hodně ostrý zákrok, který, myslím, že teď už o to tolik nemusí mrzet, ale ve chvíli, kdy srovnal na 2-2, to bylo pro něj hodně nepříjemné. Ale je vidět, na kolik mu věří Václav Jílek, že ho nechal na hřišti pokračovat a Ševčíkovi to nijak není znát. Teď třeba právě, že on rozjel akci, ze které může přidat gól a přidává na 5-2 Jakub Petr. A ten gól vykupuje Křečí v levé noze, místo oslavy se bude držet noha nahoru. Tak takovouhle gólovou oslavu Jakub Petr asi ještě neabsolvoval. A na začátku byl právě Petr Ševčík tady u balónu. Tady je zajímavý dotek od Ordoše, to je velice... Kabát zatekutý pravděpodobně. Praštil. Ordoš. Sám se vydal na procházku a jeho špacín končí touhle střelou. Tohle je utkání Michala Ordoše, jestli dobře počítám, 1+2 v kanadském bodování. Jeden gól, dvě asistent. Ševčík, Ordoš. Hanáky to stále baví. Michal Ordoš. Napravo Zahradníček. Tomáš Zahradníček, ten center ale nezvládl. Martin Hála. Tohle není offside. A Kráčík. Nejdivočejšímu vítězství v této sezóně. No, nejdivočejšímu. Ono je to vůbec hlavně, že je to vítězství pro Hanáky. Když za celou sezónu zatím vyhráli jen 3 zápasy. Martin Hála.